Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns DLC Norse Lands. A my tady máme před sebou další noc. Další noc plnou potvor. Co si koupíme? Nevím, co si koupíme. Koupíme si lučišníka ještě jednoho. Pro jistotu. Utočí na nás někde? Ano. Tady na nás zautočili. Snaží se na nás zautočit. Ah, utíkejte. Výborně, uhořeli šmejdi. Tak, jak to vypadá tady na levé straně? Na levé straně to vypadá, že jsme... Zde máme portál, ne? Jasný. A ten musíme... A nemusíme. Jako, bylo by to dobrý ho zničit asi, ale ještě nevím. Ještě nevím, jestli ho zničíme. Rozhodně... Počkej. Stůj, halt. Pojďme upgradeovat... Je, tady mi to zbořili. Je, on nakonec přišel útoky sem, okej. Okay. Pojďme upgradeovat dřevo. Nep, budeme moci upgradeovat barák a... tady budeme moci upgradeovat tohle ještě. Jasně, tak super, zdi, další zdi. Tady je zdi, okej. Okay. Je, koníčku, ty jsi unavený. Tak jo. Já jsem teda upgradeovat nechtěl, ale já už brzo, já budu mít vlastně ty zdi už teďka na maxe za chvilku, takže to... To bude asi akorát. Navíc teď máme plno peněz, tak to tam můžeme jít koupit. Je to tady kousíček, kde to je tady, takže... to zaplatíme. Lepší dřevo. Pevnější dřevo. Doufám, že tam nemusí... Ne, staví se to samo, dobře. Tak. Projedeme zpátky. A... musíme postavit i zdi, no. Tady se pořádně opevnit. Na této straně. Spousta veverek. Zdá se, že nikdo je netouží postřílet. Ano, konečně se tady někdo odvážil na veverky. Tak. Tyhle, to jsou ostrostřelci. Postavíme další zeď rovnou. Možná stihneme i tu další. Kdo ví, že to dobře načasujeme. Ale lučišníci, tohle vy byste jako mohli kmitat, ne? Vy byste mohli jako přidat trošičku krapánek. Jako pohnout zadkama. Aby jsme došli taky někdy. Jo, oni celý ten den stráví chůzí sem. A pak už není co lovit v podstatě. Nebo pak nemají pomalu čas lovit. Jo. No celý den asi ne, půl dne určitě. Půl dne tady stráví pochodováním určitě. Tak, dobrá. Tady se máme kam rozšiřovat, to je paráda. Hele, sem dáme... Dáme sem lučišníka, proč ne? Či to vylepšíme na jednu... Na jednu zeď. Ne, na jednu věž, na jednu úroveň. O jednu úroveň výš. To stihnou. To stihnou, hoši. A zeď dostavě, jasný, dobrý, loď máme teda za hradbama a tady máme 1, 2, 3, 4, 5 nezaměstnaných, 6, 7, 7 nezaměstnaných asi, zdá se mi. Dobrá, máme štíty někde, no nemáme, tyjo. Tak, kupme stavaře jednoho. Ježíš, to je peněz zase. Co s tím mám dělat s těma penězma? Upgradujeme ty zdi, oni se upgradují. Jo, počkej, já bych mohl upgradeovat tohle už vlastně, ale... teď oni mi to začnou stavit, to není dobrý. Tak, tady jim pomůžeme, to by mělo pomoct zásadně a půjdeme rychle doprava. Ježiš, nepůjdeme doprava, já jsem unavený. Ty vole, to je načasování, rychle utíkej, koňů. Dělej. A i tu farmu musíme vybudovat ještě, taky. Oh, tady jsme se ubránili. Akorát mi ukradli lučiš, anebo tam, what? Co se tady stalo? Hoši. Nevím, každopádně, pojďme stavit další zeď. Tak, a pojďme kácet i tohle, protože já tam mám 4 stavaře celkem, takže 1 a 2 na stromy, 1 a 2 na zeď. To je
akorát. Ani nevím, jestli ten soundtrack už je na Spotify. Ostatní soundtracky jsou. Jo, případně jestli třeba je na YouTube, asi určitě, jo. To je pravděpodobnější, že bude na YouTube. Jo, no a pojďme postavit teda tohle, pojďme upgradeovat. Neovlivňuje náhodou můj upgrade toho hlavního baráku to také, jaká byla na mě jde, velikost? Já mám takový pocit, že trochu možná jo. To není dobrý. No, uvidíme. Jo, farmu už dostavili, jo. Ty jo, nekecej, tak ještě lepší, ale. Málo. To je málo, potřebujeme farmu větší, aby nechodili furt domů. Ne, vy dva tady zůstaňte, vole, stavíte tohle. Šup, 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 šup. Tak. Dva stavaři tady zůstali? Nezůstali, všichni běželi pryč, ok, tak to ne. Tak to tady asi nerozšíříme. Dělejte stavaři, kde jste? Ježišmarja, oni šli všichni stavit tu farmu, nebo co? Nebo všichni? Ježišmarja, oni ne, oni šli... Všichni stavět tohle, to si děláš srandu, no tak to bude trvat, to nedostavíme dokonce. Jaj, mein Gott, das ist unglaublich. Pojď sem, bankéř, zácná to chvilka. Počkej, kam jdeš? Ty vole, on uteče, normálně to byste se picli z něho. No tak to jsme ale pěkně v loji teda, že stavaře dalšího, rychle. Jeden, dva, tak šup, stavte honem. Jesus, to je načasování. To je teda pěkně, dělej koňu, najez se už. Kdyby to trvá, se paseš dlouho. Pojď sem, dej mi prachy. No já vpravo nemám pořádnou zeď, že jo? Protože tady staví tohle co? Já vím, že to bude problém akorát. To je pořádná zeď. Jo, to jsem vlastně viděl, to jsme měli vlastně v tom, v demu, že jo? Vlastně, demo bylo hodně teda zcuknutý dohromady. To je pravda. Demo bylo hodně nahňácaný, tam byly všechny věci vlastně, které můžete dosáhnout až třeba tady na pátém ostrově, tak tam už byly, v demu byly na prvním ostrově. To je fakt. Tak. Akorát proč toho rytíře to vyvolá vzadu a ty dva vpředu. Zkusíme takhle zabránit tady nejhoršímu. A oni to dostavili, koupili jsme jim trochu času, výborně. A teď musíme rychle doleva, protože tam je taky, tam je obrana menší, nebo méně zdí tam je, to je závažnější. Abychom to rychle zvládli. No padlo to! Ne, on by vzal luk, ty šmejde. Pojďte to postavit. Dobrá. Yikes. No je to hrozný, no, tady. Jeden, dva, tak. Farmaří. A my bychom měli tady vylepšit zeď. A já nevím, jestli zautočím prve na levou stranu nebo pravou stranu, přímě. Protože když bych zautočil na pravou stranu a odveta přišla zleva, tak já tam mám jenom dvě zdi, to se bude blbě bránit. Za to, když prvé odstraním levý portál a rozšířím se, tak budu mít víc prostoru pak pro případnou obranu, že jo, další. Takže to je tak jako potřeba asi o tom uvažovat i takhle. Já mu dám tři zlaťáky, on už běží to tam zadat. Jo, to je... Funguje podivně ten bankéř tady v tomhle DLCčku. To je asi jediná věc, která mi nevyhovuje. Ale jinak super, tohle DLCčko je super. Musím říct, že opravdu povedená záležitost.
Tak, tady máme jeden, dva, tři. Jakmile je v portálu, tak jakmile je v táboře víc chudáků, žebráků, tak je to znamení, že vám někoho sejmuli a on se dostal až do toho tábora, že jo? Protože tábor může mít maximálně dva žebráky. Jakmile jich je tam víc, tak hold, je to... No, už se to otevřelo. Někdo zazvonil. Přestaňte klepat na ty portály, blbouni. Tak jo. Teoreticky můžeme příští den upgradeovat tuhle zeď ještě. A... Ježíš, mi to vzalo tři lučišníky tady. No tak to se rozhodně potřebuju někam přesunout, protože... Nebo rozšířit, protože tři lučišníky tady... Hele, berserka tady koupíme. No ale mohly by tam chodit ty joudové bez štítů. Ha, už můžeme bombu, super. Technicky vzato, my se můžeme i vrátit na první ostrov a začít to masakrovat. Ty ostrovy. Můžeme je začít jako ničit, že jo? Nebo ty kamenný portály. To taky už jde. Což myslím, že budeme dělat další zimu asi. Protože tady s největší pravděpodobností zimu jako nepřečkáme, že? No nic, pravá strana je relativně dobře bráněná. Tohle je rudý měsíc. No minimálně je něco rudýho. Hele, nechcete jít jako domů? Nebo co tady děláte? Samozřejmě, že ten kamín se musí spadnout. Dobrá. Až teď jdou domů. To asi nebude dobrý. Jo, to není dobrý. Ježiš, to není vůbec dobrý. Ten po mně jde jak slepice po flusu. Vyvolej armádu! Doufám, že jdou jenom z téhle strany. Jo, to asi nebude dobrá proti tomuhle joudovi armáda. Ježíš, teď to chce blesk. Možná, spíš asi. Na tyhle sty. Utíkej! To chce rozhodně blesk. Připravte mi kladivo. Dělej kladivo. Ne, nepřepínej se. Debile, přepni se zpátky. Přepni se zpátky, honem. Tak, kladivo mi dej. Tohle, mocný tohle. No a samozřejmě v tom nejlepším mi došlo místo na disku. Já nechápu, kam to místo furt mizí do prčí. Tam mám no jedna nahrávka a jedno video má takových asi 7-8 giga, že jo? No tak a pak ještě vyrenderovaný video má dalších 7 giga, nebo 4-5 giga, možná 6, nevím, tak nějak, no, takže to je, mizí to. Útočí na nás. A no, výborně, toho jsme zabili. Toho jsme zabili a tady na mě taky zaútočili, nebo... Já si přepnu. Wait, ono se to přehodilo, když jsem to zaplatil. Nebo jsem to nezaplatil. Tohle náhodný jako přepínání zrovna je takový pitomý, že vás to... Bych chtěl nějak manuálně smět moc přepínat. Taky hodně náhoda, že a zrovna mi to nevyšlo, dobrý no, tak smůla. Hele, vy upgradeujete mi tuhle zeď. Ano, děkuju. Tak, to vám bude trvat půl dne. Samozřejmě, že nemám peníze už. My zautočíme na ten portál vlevo. Bude odplata. Bude odplata. Máš ty vůbec, okej. Okay. Proč má jenom tři lučišníky? Neměli mít čtyři ty rytíři vždycky? Ne, má čtyři, dobrý, tam je. Se tam tak mísí ty helmy. Já zautočím s mýma duchama už. Duchové vpřed. To on jak do toho mlátí ten rytíř, to je nejmocnější útok.
ty luky jako jsou trošku slabší, ale to jak do toho řeže von, to je asi nejmocnější. No tak, to bylo masakrózně rychle, okej. Okay. A teď možná budeme zvažovat, zdali si přepneme zase na kladivo. Pač to je v tomto případě asi nejmocnější záležitost. Docházejí mi lidi zaměstnaný. Kladívko. On taky dost možná nikdo nevyjde, no uvidíme. Já jsem chtěl ještě farmáře jednoho. Ne, máme štíty, no tak to je dobrý, tak štíty koupíme. Štíty jsem chtěl už dlouho. Jak si rozeběhnou všichni, ne, proto. To je škoda. Měla by ta hra prostě zvolit toho nejbližšího zrovna aktuálně, který je k tomu místu, kde ten štít je vytvořený, tak vybrat toho nejbližšího, který proto půjde. A ne všechny prostě lidičky, který zrovna nemají štít, tak proto poběžejí. To je takový jako nešikovný, ta mechanika. A nevidím ani nějaký jako extra odůvodnění, jako proč by to tak mělo být, jo, jakože člověk si to nějak aby to bylo jako náročnější pro, jo, třeba tady jako nemáte počítadlo vojáků, nevíte, kolik máte zrovna vojáků a na jaký straně a hradeb a tak dále, některé podobné hry to mají, že tyhle ty věci. Tak to spíš jako ulehčuje hru, usnadňuje vám to jako průchod tou hrou, když to to chápu jakoby designově nebo jako programátorsky nebo jo, zvolit jakože to tam v té hře nebude, to dává smysl, ale co nedává smysl je tenhle typ mechaniky, to jako úplně nedává smysl, mně teda aspoň. No asi upgradeujeme všechna zdiva zde i já jsem chtěl lidi, ale aby byl koupit ještě. To zatím necháme, na to nemáme stavaře, aby mi to... Jeden, dva nezaměstnaný, no to moc není, no, musíme rychle doleva. Doleva musíme. A tady můžeme koupit tohodle, asi máme peněz dost, tak koupíme tohodle. Je divný, že tady je furt jenom jeden. Že se jich tam nevytvořilo víc už. Jsem tam nekupoval v poslední době ani. Tak, musíme dávat bacha, mám kladivo, tak abych si to nespletl. Kladivo je lepší na obranu proti těm pak silnějším útokům. Nebo proti jejich silnějším protiútokům, kdy jsou tam ty korýšové, nebo co to je, a ty obři. Tak na ty obry, to je dobrý zapálit, že jo, a protože to zapálí ty blbouny, co z nich vylejzají, ale na útoky zase moje je lepší mít ty duchy, protože ty zničí tu bránu jako sakum prdum. Dobrá, tady nic asi není, klub je klidná noc normálně. Nebyl náhodou ještě portál vpravo, teda portál, tábor. To byl ještě tábor vpravo, že? Tady vykácíme ty stromy. A kde ten portál? To je ještě daleko docela. Aha, já nemůžu, ok, tak nic. A zničíme tenhle portál. Tak. Kance, no možná ho pak vyzkoušíme, ale teď nechci plýtvat asi úplně ničím na to. Jeden portál, druhý portál, to je docela dost. My musíme kmitat normálně. Co je tohle z toho? Nevím. Tady asi lidi nebyli, já si to pletu normálně. No jasně, tady lidi nebyli. Co chceš? Co jsi zase vylez duchu? Nech mě duchu bejt. Jsi otravnej. Musíme se najíst. Duch něco chce. Dá se to ještě upgradeovat? Ne, dobrá. Nevím, co chce duch. Připadně mě žene zpátky.
Vypadni tam, a portál se aktivoval, okej. Okay. Tak, tady se mi rozrůstá tráva, což je paráda, protože budeme moct, jo, budeme moct tady nechat nějaký peníze. Budeme se moc rozšířit, ale ještě ne, protože to bychom nestihli asi úplně. Postavíme tenhle baráček, ten se bude hodit. Výborně. Můžeme zainvestovat už do lodi, aby mi ji spustili, ono tam nic nebude zatím jako za materiál asi, no, nějaký možná tam je pohozený, nevím. Každopádně to dáme, vy máte nějaký peníze taky. Dobrá, vůbec nepoužívám teďka poslední dobu ty shield wall. Jakmile máme tankéř samozřejmě nikde není, že? Proč by byl? Jakmile máme ty schopnosti různý, tak shield wall jsou takový jako nadbytečný, až bych řekl. Téměř. Tady je obrana solidní, asi tady není možná moc nutný se zdržovat. Ubráníme radši levou stranu. Budeme bránit radši tuhle tu levou. Vlevo je taky... A, tady máme ještě jednoho. Můžeme koupit žebráka. Máme peněz docela dost, tak... můžeme nějaký to... Můžeme nějaký utratit za tohle. Už asi jdou... Ano. Oh, oni už berou i ty kolíše při běžným útoku. Tak to je docela jako nebezpečné. To je docela nebezpečné. A jestli na nás útočí z obou stran, tak my musíme pohnout s těma pravýma portálama. OK, ty už se stávají součástí běžných útoků. No, tak to bude zajímavé. Jo, já jsem tady chtěl vylepšovat ty toto, že? Koupit zeď a tak dále. Kde je další zeď tady? To je možná až tady, ty. Ty jednu zeď. Ale co se dá dělat? Aspoň jednu zeď navíc. Aspoň jednu zeď navíc mi to propustí ty tři pitomí lučišníky tam. Ale tyhle dvě zdi ubráníme s těma schopnostma našima. To bude v klidu. To nebude problém. Takže... Pojďme přehodit na nemrtvou armádu. A pojďme zaútočit asi doprava. S tím, co máme. Tady mi zbourali zeď, co? Šmejdi. Útok. Tak to dostavte. Ty oni probourají tu lepší zeď, ty jo. Oni měli to, jestli měli toho koríče, tak to je jasný, no. Se nedivím. Za úsvitu zaútočíme. Teda za úsvitu se vydáme do útoku, ale než tam dojdeme, tak to bude poledne asi. Nech mě bejt, duchu. Nejdu tam, já útočím, ale nech mě bejt. Já vím, bomba je tam asi, ne? To, co mi ukazuješ. Zautočíme už. Když oni to aktivujou moc brzo. Mě. To zapálím, aby hořeli už rovnou, když vylezou z toho portálu. Já potřebuji, aby on do toho sekal co nejvíc. Tak. Výborně. Tak pojďte, utíkejte, ne, asi. Jste tam... schoulený. No a teď si musíme jít přehodit rychle na... na kladivo zase. Pff, jaká přehazovaná, tyjo. Ale pozor, máme novou budovu tady dokonce. Se mi tady vykouzlila, asi potom, co jsem upgradeoval ten tu naši hlavní budovu, tak to mi možnost vlastně tady, aby se vytvořila další budova, tohle z toho. To možná vypadá něco jako rytíři, ne? Jako u... Vylepšuje to rytíře, mám takový pocit. Oni mě to vlevo zbourali, nebo co se stalo? Ne, to stavíme, v pořádku. Čup, dělejte, dostavte to už. My se stáhli stejně, tak vylepšete to na max.
To je šílený, kolik to stojí peněz teďka. Všechno. A to se blíží podzim, jako. Potřebuji hodně peněz. Jo, vylepšilo je to. Vylepšilo, vypadá vylepšený ten rytíř. Tak to je stejná budova vlastně, jako je v předchozím. Normálně. Předchozím. Two crowns, stay here. Ty vole, teď, jako fakt ten tutoriál mi teďka, ano, vím, že mám dát ty vole, jo, děkuju. Díky, super. Ještě mi to budeš opakovat víckrát, že si mám šetřit penízky. Na pátém ostrově mi ta hra dá tenhle tip, výborně. Ty vole, jo. Tak jo, pojďme opravit tu zeď okamžitě. Okamžitě střelbitě, protože tady se potřebuju vylepšovat a rozrůstat. Najmem človíčka. Tady mám moc peněz, jo, já to nemám, ale do čeho dávat ty peníze. A já nemám tady do čeho dávat. Nemám co stavět, že jo. A zeď nemůžu, nemám tu stavaře. Ty dva to stavěj, ty by odešli. Možná šli stavět tohle, nevím. Tady jsou stavaři, no tak nakoupíme lodě, oni jsou tady u tohohle. Okej. Okay. Koupíme součástky do lodě, ať to utratíme. Takhle aspoň. Problém je, že oni na tom myslím, že můžou udělat 4 stavaři, takže oni... Ještě odnikat jeden půjde asi. Tak, to je peněz dost. Výborně, upgradeováno. Já potřebuji konečně už portál do prčic udělat. Svůj vlastní. Ježíš, vy máte peněz. Ne, teď ne. Teď se mi to nehodí. A nebo jo, tak počkej, investujeme do lodi ještě. Příští den by to chtělo masivní rozšíření doprava. Nebo masivní, aspoň nějaký rozšíření doprava, pač. Ten portál začíná trošku hořet už. Zničení toho portálu by bylo opravdu už asi, by to chtělo dalšího jako, co nejvíc se rozšířit směrem k molu. Dobrý, tady pomůžeme takhle, ale no já spíš potřebuji pomáhat vlevo. Tam je to důležitější, protože tam je zeď a pak je dlouho nic a pak až je zeď a oni, jak víme, tak tahle vlna je schopna tu zeď zničit, takže no, to chce spíš pomáhat té levý straně než té pravý. Pravá sice taky přijde o zeď, ale alespoň je hned další zeď a není to tak pitomý, co se týče nějakých oprav. Jo, kdežto u té levý zdi, oni než zase dojdou, že jo, z té předchozí zdi, to je na dlouho. Postavíme ten portál tady. Abychom se mohli teleportovat. Tak. Když mi ho postaví hnedka, tak já tady počkám a teleportujeme se doprava, tam si vytvoříme další portál. A budeme moc tak přepínat mezi stranama, nebo minimálně aspoň, tady bude sice před zdma, ale aspoň tu něco bude. Tak, rychle doprava. Zřejmě bankéř ještě venku není, tady už jsme za zdí, dej mi to sem k lodi asi takhle. By to bylo dobrý. Tak, fajn. A pojďme postavit tady další zeď. Já myslím, že tady mám několik stavařů, tak můžeme jít rozšiřovat i stromy. A tady další portál. To je výborný. Tak, pomůžeme levé straně. S útokem a rychle se teleportujeme napravo a pomůžeme i pravé straně, protože tam je trošku, tam není úplně maximální
není tam maximální zeď. Takže tady bude taky potřeba pomoct, ano. A že to krásně stíháme ze strany na stranu. A uvidíme, jestli přijdou i ty, ano, už jsou tady. Už, nebo spíš už je tady, takže takhle, jo, a rovnou bych měl zadat upgrade. Tak. Ty upgradey jsou drahý jako svině teda. A oni mají dost peněz tady. Tahle strana si to může dovolit. Tohle je bohatá strana. Tak. Tady co? Tady jsme zničili předtím portál, takže rychle vykácet tyhle věci. No, to je ještě dlouhá štreka na další portál. 50. Okay. Oni to šli, oni jdou kácet nebo to postavili? Říkej mi, že jdou, ne, samozřejmě, že to nepostavili. Ne, jsou tam dva dobrý. Okay. Máme jich tady docela dost teďka, těch stavařů. A já můžu dělat už asi další rovnou zeď, takže pojďme. Pojďme na to. Oh, podzim, podzim, oh no, máme podzim, do prkínka, to není dobrý. To není dobrý. Pojďte tohle rovnou vykácet. Můžete tohle, nemůžete, to musíme počkat, tak v pořádku. Dobrá, tak co se nám tady aspoň bude rozšiřovat trochu tráva, já bych potřeboval víc těch farmářů, tyjo, a farem. Ale, taky. Já tam mám tři farmáře snad jenom. Tahle farma je docela nebezpečná, to je moc blízko hranic, tak to asi ještě ne. Ale... moc peněz! No, jasně, že mi dva zlaťáky. Dva zlaťáky mi utečou. Je tady někde ještě nějaká... farma, kterou mohu postavit. Ty trenky tam pověšený na té šňůře. Zdá se, že asi úplně jako není. No, tady máme... Jak to tady vypadá? Zničili mi to, nezničili mi to, nezničili mi to, dobrý. Tady je farma, no ale to je hnedka před hradbama. To je pitomý, tady je nějaká farma za hradbama, zkusíme ještě farmáře koupit, jak se to povede a bankéři dát peníze nějaký, abychom měli našetřený a lučišníky koupit, tak přemýšlím, jestli bude lepší to projet doleva přes portál nebo doprava po svých, ale asi už je lepší doprava, tady je rovnou portál, takže je docela blízko udělaný. Tady tu farmu nakonec já budu muset asi nějakým způsobem využít ještě na ten podzim aspoň. Sice už je pozdě, já nevím, jestli oni to stihnou, já jim budu muset dát trochu času. Těm mým stavařům, aby to dostavěli a hlavně se potřebuji najíst. Potřebujeme se napapat. Protože tady už jdou, už troubějí. Už na nás troubějí. A to bude blbý se vracet. Stihli postavět, super, ale bude blbý se vracet teďka zpátky úplně. Tím portálem. Ten portál je daleko už, ty jo. Ah! Akorát. Akorát normálně. Akorát jsme to stihli. Tak to je super. Tak počíváme si na toho šmejda. On má stejnou... OK, oni trošku reskinovali. Ona to je stejná mechanika, jako mají prasata. Ty taky takhle dojdou před hradbu a pak se rozeběhnou a zautočí na ní, jako naběhnou na ní, takže to je stejná mechanika, jako má prase, ale to nevadí. To nevadí, je to nový typ nepřítele, to je v pohodě, takhle asi. Dobrá, možná jsem nemusel upgradeovat každou tu zeď na tu super duper nejlepší. Tady už nemůžu, tyjo. Kde je další portál? Je daleko? On je tady. To bychom teoreticky mohli zničit, když budu mít
Jo, to bychom mohli zničit. Když budu mít duchy. To by šlo. Ale je to strašně daleko. Je to strašně daleko. Tak jo, hele, no tak to necháme takhle být zatím. Pro dnešek by to stačilo, já si myslím. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns DLC Northlands a my si v příští epizodě vydáme další útok proti portálu a snad se dostaneme už k molu, to už by měl být druhý, ještě tam je třetí asi portál, že tohle byl druhý zničený, tohle byl druhý zničený, no. Nebo bude druhý zničený, tak to je... ne, to je takhle. Ne. Počkej. Oh no, já tady nemám rytíře. Ty vole, ne. OK, tak nic. Tak jo, tak v příští epizodě. Tak čau.